Během 70. let 13. století se nacházelo České království na vrcholu své moci. V lenní závislosti českého panovníka Přemysla Otakara II. A markraběte Moravského se ocitalo hned několik držav. Rakouské země, Kraňsko, Aquileia a Chebsko, díky čemuž se mohli Čechy pyšnit hranicím až k Jaderskému moři. Král Železný přízvisko obdržel zásluhou vítězné bitvy u Kressenbrunnu v roce 1260 a zlatý získal díky zlatým dolům v Kutné Hoře. Byl skutečně jeden z nejmocnějších panovníků naší historie. Avšak každého velikána čeká většinou strmý pád dolů. U Přemysla tomu nebylo jinak. Nad českými zeměmi se začala stahovat mračna. Přestože zemřel v roce 1270 jeho starý sok Bíla IV., tak soupeření s královstvím uherským neskončilo a následníci Štěpán V. a Ladislav IV. Kumán pokračovali ve válkách za odvetu. Bohužel pro českého krále se zároveň s jednou výpravou do Uher v roce 1273 ve Frankfurtu nad Mohanem konala říšská volba na římsko-německého krále. Za podpory papežské kurie využili kurfiřští nepřítomnosti českého vladaře, kterého neměli moc v lásce. Vzhledem k rozsahu jeho panství zvolili proto méně významného hraběte Rudolfa Habsburského za jejich krále. Pro vysvětlení, kurfiřští byli říšská duchovní a světská knížata, která se mohla účastnit na volbě panovníka Svaté říše římské. Český vladař volbu nikdy neuznal, protože sám měl ambice koruny dosáhnout. Započalo období soupeření s Rudolfem I. Habsburským. Rudolf se ukázal být zdatným a zkušeným protivníkem. Nakonec se v roce 1276 rozhořela válka mezi oběma tábory. Koalice vytvořená Rudolfem napadla přemyslovské državy z několika stran. Aby toho nebylo dost, tak naplno vypukly vnitřní problémy se šlechtou. Vinou jeho autoritativní vlády. Povstala část šlechty s předním českým šlechtickým rodem Vítkovců. Kombinace všech těchto faktorů měla pro Přemysla devastující následky. Musel se vzdát zemí bábenberského dědictví a Chebska. Vynucený mír měl českému králi poskytnout oddechový čas k soustředění sil a přípravě na rozhodující bitvu. Přemysl se mezitím vypořádal s odbojnou šlechtou a to poskytlo záminku k další válce Rudolfovi. Válka o osud Přemysla Otakara II. Započala v červenci roku 1278. Český panovník začal šikovat své vojsko v okolí Brna. Odtud se vydala jeho armáda k rakouským hranicím. Poté se rozhodl dobít pohraniční pevnost, kde však ztratil zbytečně několik dní. Rudolf tím získal čas ke shromáždění vojska. Nepřátelské armády se následně utábořily 5 až 6 kilometrů od sebe. České vojsko se utábořilo mezi Jedenspejgenem a Goldbergem. Nepřátelé se 23. srpna utábořili nedaleko Suchých Krůt. Budoucím bojištěm se stalo Moravský pole. 2 kilometry dlouhá rovina táhnoucí se podél pravého pobřeží řeky Moravy. Terén ideálně splňoval požadavky pro taktiku rytířské bitvy. Co se týče počtu armád, je nesnadné určit počty u vojska Rudolfa Habsburského kvůli rozporuplným informacím v kronikách. Pravděpodobně čítalo 25 až 30 tisíc mužů. Měl k dispozici 4 000 lehkých jezdců, 300 až 800 těžkých a 5 000 lehkých kumánských jezdců od krále Ladislava. České vojsko bylo menší, asi 15 až 20 tisíc vojáků. Hlavní jeho výhodou bylo 1000 těžko oděných rytířů, kteří byli železná pěst a úderná síla Přemyslovy armády. Dále měl asi 5 000 lehkých jezdců. Zanedlouho se mělo Moravské pole stát dějištěm jedné z velkých jezdeckých bitev 13. století. Jenom 35 km jižněji ležel Kressenbrunn, místo velkolepého vítězství Přemysla Otakara před 18 lety. Bitva propukla 26. srpna po 9. hodině dopoledne a měla trvání 3 hodiny. Vojska dlela v táboře již 2 dny. Přemyslovy šiky byly značně rozptýlené, toho chtěl Rudolf využít. Uhři tvořili levé křídlo armády Habsburka, kterým velel Ladislav IV. Předuherské sestavy tvořili Kumáni a za nimi byly další uherské kontingenty. Rudolf byl v čele středu bitevní sestavy.
Před začátkem bitvy také vyčlenil zálohu 60 kvalitních jezdců pod velením Ulricha z Kapelu. Vytvoření zálohy avšak neprošlo bez potíží. Rytíři považovali nastoupení do zálohy za nedůstojné. Přemyslovo vojsko se sešikovalo v prostoru mezi vrchy a řekou Moravou. Přemysl připravil také zálohu a pověřil jejím velením Milotu z Dědic. Český král a jeho těžko oděná jízda byli ve středu vojska. Pěchota obou armád strážila tábory a bitva samotná měla být vybojována jízdou. Boj byl zahájen útokem kumánských lehkých jezdců. Povedlo se jim obejít pravé křídlo Přemyslova vojska. Mezitím se střetla hlavní část vojska. Dokonce se povedlo českému levému křídlu zatlačit pravé křídlo protivníka od řeky. Také střet Rudolfovy armády začal couvat. Samotný římsko-německý král se ocitl v ohrožení života. Byl sražen z koně do koryta potoka, kde ho zachránil rytíř Walter z Ramsvagu. Vzájemným tlačením křídel obou armád se Přemyslovo vojsko ocitlo proti slunci, což bylo pro rytíře nevýhodné. Přemyslovo vojsko již nemělo v zádech tábor, ale řeku Moravu. Bitva byla dlouho nerozhodná, obě rytířské armády se začaly postupně unavovat. Podle údajných líčení mělo dojít k osobnímu duelu mezi oběma panovníky. O výsledku střetu měl rozhodnout útok Rudolfovy zálohy, jež obešel odkryté pravé křídlo. Situaci mohla odvrátit předtím zmíněná záloha Miloty z Dědic. Rychlý zásah mohl zachránit pravé křídlo, ale bohužel pro Přemysla záloha nedorazila na bojiště. Kdysi se mluvilo dokonce o zradě Miloty a šlechty, ale to je dnes většinou historiků odmítáno. Existují 3 verze, proč Milota z Dědic nepřišel na pomoc králi. Za prvé, Milota se pokoušel obejít se svým oddílem bojiště, ale bojující jednotky si tento manévr vyložili za ústup. Za druhé, rezerva byla zatažena do boje s částí Uhrů. Za třetí, vojáci ze zálohy byli staženi prvními ustupujícími oddíly. Bitva po nenasazení záloh byla ztracena, byla to ukrutná řeš. Českého krále Přemysla Otakara II. Závěrem bitvy našla také smrt. S největší pravděpodobností vydechl naposled během boje. Dokonce existuje dramatická legenda o tom, že znaveného krále neschopného odporu obklopila skupina surových vojáků, kteří mu hodili provaz na krk a vlekli ho po bojišti. Nakonec ho 17 ranami ubili. Skončil nakonec mrtvý na poli moravském rytířskou smrtí. Ztráty vojska byly podle dobových pramenů katastrofické. Hodně ozbrojenců našlo konec v korytě řeky Moravy. Rudolfova strana odhadla, že umřelo až na 12 000 mužů z českého vojska, tedy polovina původního stavu. Ale berte v potaz, že jsou to určitě silně nadsazená čísla. O ztrátách Rudolfovy armády se toho moc neví, ale byly pravděpodobně nižší. Po střetu byl Habsburg schopen oponovat celé Moravě. Pokusil se ovládnout i Čechy, ale tam narazil na těžký odpor šlechty a také 400 těžkooděnných jezdců Oty V. Braniborského, kteří se blížili do Čech, takže se stáhl. Rudolf nakonec uzavřel mírovou dohodu, ve které měl spravovat na 5 let Moravu a o to zase Čechy, kde byl poručíkem za mladého krále Václava II. Regentství započalo na pár let zlými časy drancování, hladomoru, vnitřních bojů a anarchii pro rod Přemyslovců. Tahle éra byla dokonce inspirací pro první operu Bedřicha Smetany s názvem Braniboři v Čechách. Brzy se mělo vše změnit, z Přemyslova syna Václava se vyklubal další velikán českých dějin, který v mnohém svého otce předčí. A z hraběte habsburského Rudolfa IV. Se vyklubal první významnější představitel rodu, který položil pro svůj rod pevné základy tím, že získal země rakouské.